den lidí. Zdravíme vás z kanálu Bajkeři z Konské. Dneska budeme hrát Brawl Stars. Co? Děláme opening. Ano, že jdeme na to. Jdeme si zahrát první hru, ale musíme si ještě vybrat brawlery. Já si nebudu brát vysok. Zóna hrát fakt nebudu. Jdeme dual. A musíme si vybrat nějakého brawlera, protože já nechci dát úplně se Spikem, bo to je vysoký rank. Kouknu se na mapu. Už se na něco těším. Nice. Já si vezmu Boa. Já si pak budu asi moc koupit Leona. No. Mám 51 gemů a teď na ně. No, nebudeš. Jako možná, jo. No, to je jedno, je ready. Víš, že lidi jsme na první hru, dneska to bude taky Star Drop Opening. A to bude dneska 16 Star Dropů. Ne, 12. 12. No, dohromady 12. Máme tu hnedka bednu. Bo je na tuto mapu dobrý. Na jakém si levelu v tom Brawl Passu? Nebo v pasu? Nevím, asi 60 nebo 59. Dobré je, že vidím v křoku. Šimon už má dokončený Brawl Pass. Co? No, on už jsem se koukal, on už má na perle ten skin. Nechoď tam, mě Leon. A teď za chvilku budu mít dokončený Brawl Pass. Super. Ok, tahle hra lidi nevyšla, beru někoho jiného. Beru menší rank. Takže lidi, jak to video netrvá 10 hodin. 64. Mám 59, ale tak neplním questy, bo mě to nebaví. Mě nebaví dělat tyto questy. Třeba toto, nebo toto. Nice. Nevím, koho mám vzít, jo, ale tak. Já ti vyberu. No, já si vyberu sám, ty mi vybereš Spajka. Nevyberu. No, tak já nechám toho Boa, bo nevím, moc dobré brawlery na tuhle mapu. Ready. Lidi, jestli tuhle hru prohráme, tak se vám pak ozveme za chvilku. Jo, pak si splníme hvězdy a uděláme Opening. Já doufám, že nám spadne něco dobrého. Mhm. Já doufám, že mi spadne Hypercharge na Spajka. Včera jsem měl Legendary Start Drop. Co ti spadlo? Úplně nějaká blbost. Jaká? Nevím možná. 5 coinů. Vždycky. Skoro. O mě neví naštěstí, tak pojď za mnou. No, mě ví. Už ne. Dneska zemřu. Co máš tak štěstí, kamo? Máme dobré, že vidíme. Mhm. Pojď víc ke mně. Vypadá to, že tu nikdo není. Víte, jaký opening bude na tuhle hvězdu. Dobré, jsme na prostředku asi. Mhm. Počkej, na tu šelinu pak půjdem, tak nevypadá, že by si byl úplně schovaný. Aha, ona má 10 powerů. Aha, no to jsem nevím. No. Dobrá, u nás ještě neví. Doufám. Aha, no. Řekl bych, že ona ví. Mhm. Zby? Jo, zabili jsme ji bez multipowry. Vzal jsem ti aspoň powry. Nějaká. 11kový bow proti 12kovému bohovi. No. To bude zajímavé. Mhm. Možná to vyhráme. Protože už jsem tady. My to nevyhráme, ona tě zabije. Mhm. Ale lidi, je první Star Drop, kdo ho otevře první? Já jsem myslel, že uděláme jako opening, že budeme dávat tu furt play a gun. OK. Jo, vlastně no. Takhle se to dělá.
Dáme ještě jednu hru a pak dáme asi pauzu. Pak. Ať to video nemá 30 hodin. No. Zabijeme Boa, teda Franka možná. Franka už jsem dal na... 20. Jo. Jo, na 21. Je tu Amber a Stu. A ještě ho mám na takém tom... Nevím, co to je, ty to ukazu. Amber. To nejde. Ok, zdrháme. Pojď tady. Zabila. Ale zabil mě námi. To ukazu. A nevyšlo. My dost oknama, nebo aspoň ne. Tak ozveme se vám u dalšího Star Dropu. Takže lidi, Saša dal omylem exit, takže já si jdu otevřít taky, musím si otevřít, bohužel Star Drop. No tak, jdu to otevírat. Rare, no super. Sašovi nic nespadlo, takže jste o nic nepřišli. Já si myslím, že mě tež nic nespadne. Dobrého. Rare. Super rare, dobré. Takže lidi, ozveme se vám, až to budeme všechno. To jsem dal sám. Nice, hezky. Lidi, ozveme se vám, až budeme zase otevírat. No tak už jsme se vám ozvali. Ano a teďka budeme mít možná Star Drop, takže zase další hra. Měnili jsme kombo na Bust a Shelly. Dejte prosím like a odběr. Budeme moc rádi. Jinak bude Shellyna takhle naštvaná. A když dáte odběr, tak budu takový. A Shellinka bude taková. Takže doporučujeme dávat lajky a odběry. Nebo spíš budu takový. Ok, tak to lidi bylo dobré. Můžete být rádi, že tuhle hru natačíme. Takový budu. A já budu čepicku. Čepicku získám. Já získám toto. To já taky. Aha, ne. Už já. Nechoď tam! Co děláš? Tě totálně zabijou, bo je nestaneš. No tak s něma fakt týmovat nebudu. Jak tak? Kaž jsou ti další. Už je malá zóna. Už tu nemůžeme chodit. Dobré, budeme kempit. A budu více tu. Já už jdu. Když tu někdo. Protože se tam asi fajtí trošku. Ok, Pearl. A Spike. Dole Spike, který má 9 powerů. Takže na něho nechoď, jo. Pojď totálně zabít. Mám mega málo život. On by nás rád zabil, to tak vypadá. Kurník. Prosím, nechte nás. My budeme týmovat, jak jsi chtěl. Super. My budeme týmovat, takhle jste to chtěli snad, ne? No dobré. Už nás trošku nakálí, to tak vypadá. No, jsem zavídl Pearla. Já mám ultku, takže ke mně na blížku nikdo nepůjde. No, já mám hodit. Nebo spíš ultinu, protože... No jdi na něho! Gadget je úplně stejná jako ta ultina. Ok, druhé místo lidí. Ozveme se vám zase pak. Takže zatím čau. Tak lidi, jdeme otevřít Star Drop. Super, Se vidíte, moc dobrá věc. Sašu jak otevřel super rare. Tak já jdu rare, super rare. Já mám taky super rare, co jsi dostal? 113 coinů, mám 56 powerů. A teď jenom rare. Já mám rare. Kámo, já dostal star powerku na Nanýho. No a já jsem na 65. Kámo. Jak už... Kámo. Říkal výzva. Chce legendary. A mi to padlo. Lidi, já jsem chtěl ale něco jiného, ale jsem rád za star powerku a hnedka jdu ji vyzkoušet. Vůbec nevím, co dělá. Ale asi vím, takže jdu si ho vyzkoušet.
Takže uvidíte další hru. Kámo. Konečně mi z Legendary padlo něco dobrého. Okay. Jako lidi, ale chtěl jsem trošku něco jiného, jo, ale očekával jsem něco lepšího. Třeba Brawler by byl 100krát lepší, měli byste zažitek. Ale máte zažitek z mojí radostí. Jak jsem začal řvat. Tak já úplně Legendary. Takže. Jdeme kempit. No, na prostředku. Ale to budu, kdyby zemřel. Oni se mě vůbec tak nevšimnou. OK, Jackie. Jackie a? Nechod na ní, protože nám by tě Mě zajímá taková věc. No. Sophie E, ale čte se to Sofia. Aha, jo, už vím, co to dělá. Co? Že mě to dalo ten štít taky. Aha. Kurník, to jsem to moc Tak to je nedělal. asi dobrá, ne? No dobré, už to na mě střílí. Pozbíral jsem paury. Okay. Mám málo HP, ale už ne. Saša, doufám, že ti taky padne Legendary. Pojď, máš. Já bych byl rád i za mytik. Já jsem právě úplně mythic, nice, a pak Legendary. Víš, za co bych byl rád? Co to bylo? Víš, za co Aha. bych byl mega rád? No. Kdyby mi třeba spadl Leon ze start dropu a já bych si začal šetřit na Spikea. Ty pak budeš šetřit na Spikea? No, kdyby mi padl dneska Leon ze start dropu, tak budu šetřit na Spikea. Tak to ti přeji hodně štěstí na Leona. A nebo kdyby mi padl Spike, tak furt budu šetřit na Leona. Zabil jsem Shelly. Ne, se spawnul Daryl. Počkám ti. Nemám rád Daryla. Tak ho zabij, dobrá. No, vyhráli jsme druhé místo aspoň. Takže lidi, ozveme se vám u dalšího start dropu. Ano. Lidi, showdown a máme start drop. Ano, přesně tak. Takže, jdu si ho zavřít. Tak, pojď, Legendary. OK, Saša má rare, zatím, teď jdu já. Rare, super rare. Tak to se raduju ze super rare. 114 coinů. Pojď. Super rare, mohl by být epic aspoň. Jsem měl já teďka a teď mám rare. Mám sami rare. Takže lidi. Takže asi čau. No, viděli jste dneska krásný opening, takže u dalšího videa zase čau.